Figy je tu u nás, babička mu peče vdolky, orientaci má jinou nežli na holky, hej, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce. Figy je tu u nás, babička mu peče vdolky, orientaci má jinou nežli na holky, hej, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce. Místo toho, abys soudil lidi podle komentů, zkus se dívat na sebe podle tvého kontentu. Figy černý jako uhlí, natáčí Minecraft, možná jeho děda Hitler, zas vydá Mein Kampf, nechtěj kámo, ty mě nasrat. Páč může jinak jednoduše drama nastat. A jo vlastně, ty znáš Vláďu, asi stejný přístup hádám, že zdrhneš z ringu, setřel bych tě pantoflou mezi koule ti dal kopačku, s tvými 5 kily by se zlomil nejpůl, miláčku, tvůj kanál je fakt shit. V budoucnosti nezapomeň, kondom použít, bude to lepší pro všechny, i tvé rodiče, nemají tě ani rádi, co se tě týče, hádám, že neumíš nic, kromě YouTube, toho se ale vzdej, a jdi na retu. Figy je tu u nás, babička mu peče vdolky, orientaci má jinou nežli na holky, hej, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce, co pak Figy, co pak? Chceš jít lakat? Místo toho by si měl na sobě makat. V hlavě nemá mozek a na těle žádné svaly, ale hraješ si na frajera, aby fanoušci ti dali, proti gustu žádný disputát, ale ty Figy by ses měl přihlásit do sakování Dicků ligy, a víš ty co Figy? Nemá to smysl, stejně jednou umřeš. Není to výmysl, ničeho si nedosáhl a ani nedosáhneš, ale z přítomnosti Fandy si ho klidně vytáhneš. Figy, nejsme tak hloupí, jak si myslíš, už to nemá cenu zapírat. Co si myslíš, je to očividné, že si teplej. Samozřejmě nic proti, jen tvůj pipí je malej, hádám tak 5 centimetrů, jaká to ironie, že zrovna ty máš problém, vypadní z únie. Figy je tu u nás, babička mu peče vdolky, orientaci má jinou nežli na holky, hej, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce. Figy je tu u nás, babička mu peče vdolky, orientaci má jinou nežli na holky, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce, říkal jsem, že ti babka dělá vdolky. Přinese ti svačinku a pak odvede do školky.